Hezký večer a říkám mě na rovinu. Věř mi, i když jsem já cokoliv udělal a že jsem mimo svoji službu a nedělal v policii, ty budeš trpět, ne já. A uvědom si, že mě špiníte. A věř mi, že vy dva budete brečet hodně moc. Uvědom si, že já mám všechno nahrávané na policii. Vy budete brečet, ne já. Jsi Frajka? Taky budeš brečet, Frajko. Tak milej zla... Já ti řeknu jednu věc, já jsem to s tebou ukončil a nemůžeš se sebe dělat frajerku. Po mně jsi měla 3 frajery, ví to i Kubík, Tadr Kubu. Jednu věc ti řeknu, Livy, ty se ještě chvíli se mnou dohoduj a řeknu ti na rovinu, že tě udám na policajtech, na kriminálku, jak ty mě tady mluvíš takové hovna. Uvědom si, že moje kamarádi vše, co já napíšu, nebo co já udělám, mají na kriminálce. Ty jsi jenom debilka, ženská, která si myslí, že jsi frajerka, ale jsi idiotka. Ty, až se normálně budeš chovat normálně, ano, OK, řeknu ti, ano, máš pravdu, jsi frajerka, ale zatím nejsi žádná frajerka. Nemáš rozum. Takže ty ze mě nebudeš dělat idiota, to je jedna věc. A druhá věc je ta, že já, kdybych chtěl, tak můžu jít teďko na kriminálku, ukážu tvoje zprávy a si v prdeli. Tak budu rád, že nesedí v kriminále. A nebo, že nelížeš píču jiným kundám. Ty jsi blázen, co ty mluvíš. A co píšeš? Uvědom si, že já znám zákonníky, všechno. I pravidla. A ty pro mě jsi normálně idiot. Tak milej zlatý, teď. Jo, ti říkám. Mě hezký večer a říkám mě na rovinu. Věř mi, i když jsem já cokoliv udělal a že jsem mimo svoji službu a nedělal v policii, ty budeš trpět, ne já. A uvědom si, že mě špiníte. A věř mi, že vy dva budete brečet hodně moc. Uvědom si, že já mám všechno nahrávané na policii. Vy budete brečet, ne já. Jsi Frajka? Taky budeš brečet, Frajko. Upřímně si myslí, co chceš, můžete mít v registru, jak chcete. Já byl na kriminálce a vím všechnu situaci a znám. Kdyby já neznal paragraf v jiné věci, tak bych tam nebyl a nepracoval. To je jedna věc. Druhá věc, já když zakončil svoji práci a šel jinam pracovat, protože nechtěl jsem být jako nějaký poslíček a dělal z sebe nějakého idiota, uvědomte si, že teď uvidíte svoje. Mě nikdo nebude vyhrožovat žádný blbosti. Na to, že já mám hodně velký vliv na jiný lidi, kteří mě znají, tak vědí, jak se ke mně mají chovat, vše normálně a nikdo ze mě neudělal nikdy v životě idiota. A uvědom si, že já nejsem žádný debil. Takže co budete chtít? Udělat mě nějaký problém? Ze mě neuděláte nikdy v životě problém, protože já to mají všechno nahrávané na svém telefonu. Takže jak se teď s tebou bavím, mám vše nahrávané a uvědom si, že můj systém telefonu je nahrávaný. Takže vy ze mě nemůžete udělat ze mě debila. Já jsem normální chlap, který se chová normálně a vy budete jenom trpět za ty vaše špatné chyby a za to, co vy mluvíte. Mě nikdo nebude vyhrožovat. Rozuměla? A uvědom si, že to je moje poslední slovo, co já říkám. Konečná. Tímto končím a přeju hezký večer. Ještě jednou mě někdo bude dávat na TikTok špatné věci, nějaký foto nebo cokoliv, tak si můžete udělat jenom obrázek o tom, kdy půjdete sedět na kriminál. Mě ze mě nemůžete nikdo udělat žádného idiota. A já řeknu dobrý večer a hezký krásný víkend. Máte čas na to, abyste si rozmysleli, jak se budete chovat. Teď mě poslouchej moc dobře. Myslíš si, že jsem idiot?
Uvědom si, co ty si řekla, nebo si řekla, nebo jiná žena řekla. Uvědom si, že znám vše. Uvědom si, že na to, že jsem vyškolený 10 let jako policista, ty se mě nemůžeš dělat idiota. Uvědom si, že já, když jsem chtěl zažít normální život s ženou, tak ty si udělala problém. Uvědom si, že já jsem hodně vyškolený. Proto já budu blokovat všechny na TikToku. Ty si nomé pro mě, víš co, trotl, a podle toho se bude jednat s tebou. Uvědom si to a můžeš si smát, jak chceš, já nejsem debil. A to, co máš vedle sebe, pro mě taky není frajer. Uvědom si, že ty si hraješ na něco, co nejsi. Jsi pro mě úplně ubohá. Zažila jsi si nějaký peklo, ale podle toho se nechováš. Uvědom si to, kdyby jsi zažila takové peklo jako já, tak se podle toho začneš chovat a normálně jednáš. Ty nejednáš, že podle toho, ty se chováš, jako kdyby si byla úplně někde mimo. Takže sorry, ale tohleto je pro mě, víš co, ubohost. A podle toho já budu jednat teď. Dneska i včera už jsem jednal, i přes včerejšinem. Viděl jsem, co si poslala, anebo si sdílela na story. Myslíš, že to nevím? Uvědom si, že když mám zablokovanýho, že mě moje lidi, kteří mě znají osobně a viděli mě a kteří se mnou pili a kteří se mnou se bavili, tak mě ukázali, co ty si dala. Takže, promiň, ale ty půjdeš i ostatní okolo tebe. Jako je Bartko Lukáš, co mi vyhrožoval, že mi šlám na hubu, pro mě není žádný kořen. To je jenom úbohost a jenom keci. Ty ani nemluvím jako žena, ty jsi pro mě ubohá. Socka, která jenom ze sebe dělá, že jsi frérka. Ty, že jsi ukončila náš vztah, si neukončila. Já to ukončil, slovně s tebou, ne veřejně, ale osobně. Ty jsi udělal na TikToku veřejnost takovouhle píčovinu. Takže mě tyhle keci nemluv. Takže nebuď taková halafrérka, jaká si myslíš, že jsi. Protože já mám všechno poskladané v telefonu. A chceš, ať to klidně pošlu. A řekni mi na rovinu. Mám veškerý stream, veškerý všechno ukládaný na telefonu. Když já zapnu stream, napíšu SMS-ku, zavolám, mám všechno tady diskriminovaný. Myslíš, že jsem idiot? Ze mě neuděláš ani idiota. Takže ty si jenom po mně plovol. Ahoj! Já ti řeknu jednu věc, já jsem to s tebou ukončil a nemůžeš se sebe dělat frérku. Po mně si měla 3 frajery, ví to i Kubík, Tadr Kubu. Jednu věc ti řeknu, Livy, ty se ještě chvíli se mnou dohoduj a řeknu ti na rovinu, že tě udám na policajtech, na kameráku, jak ty mě tady mluvíš takové hovna. Uvědom si, že moje kamarádi vše, co já napíšu, nebo co já udělám, mají na kriminálce. Ty jsi jenom debilka, ženská, která si myslí, že jsi frérka, ale jsi idiotka. Ty, až se normálně budeš chovat normálně, ano, OK, řeknu ti, ano, máš pravdu, jsi frérka, ale zatím nejsi žádná frérka. Nemáš rozum. Takže ty ze mě nebudeš dělat idiota, to je jedna věc. A druhá věc je ta, že já, kdybych chtěl, tak můžu jít teďko na kriminálku, ukážu tvoje zprávy a si v prdeli. Tak budu rád, že nesedí v kriminále. A nebo, že nelížeš píču jiným kundám. Ty jsi blázen, co ty mluvíš. A co píšeš? Uvědom si, že já znám zákonníky, všechno, i pravidla. A ty pro mě jsi normálně idiot. Ahoj. Ještě jenom mě budeš strapněvat na TikToku, tak říkám na rovinu, že o ten TikTok ty přijdeš osobně. A říkám mě na rovinu, že to udělám.